Pánové, půjdeme až do setmění. Ale co snídaně? Už byla. Jedna snad. A co druhá snídaně? Vítejte u podcastu Špičatý klobouk. Stejně jako minulý týden jsem tady já, Petr, dále Dominik. Dobrý den. A Honza. Zdar. Než začneme vlastně rozbor té dnešní kapitoly, tak bych se chtěl vyjádřit k pár věcem. První z nich je to, že máme Instagram, takže nám hoďte follow na profil Špičatý_klobouk, kde budou vycházet nějaký informace ohledně toho, jestli si třeba epizoda zpozdí nebo nevyjde, což doufám, že tam jako nenastane, ale nějaký organizační věci, které by úplně nešly přidávat skrz Spotify, kde je to ten kontakt s tou komunitou poměrně omezený. Takže budeme rádi, když nám tam hodíte follow. No a zároveň k tomu Spotify, tak v rámci té mobilní aplikace, tak je tam možnost vlastně ke každé epizodě, že tam můžeme my jako tvůrci přidat nějakou otázku, což jsme právě minule udělali. A díky tomu se tam vlastně můžete jako vyjádřit, hodit tam nějaký názor na tu epizodu a díky tomu si můžeme k tomu vlastně z toho vzít nějakou zpětnou vazbu, kterou jsme tedy dostali. No a díky tomu vlastně se můžeme nějakým způsobem zlepšovat, takže budeme rádi, když i tam nám budete psát nějaké vaše kritiky případný, které teda by mohly nastat. Tak chlapci, jsme tady po týdnu a dnes teda začínáme kapitolu, první příběhovou, a to dlouho očekávaný dýchánek. Je to docela dlouhá kapitola, ale tolik se tam toho nestane, takže uvidíme, jak to dneska bude dlouhý. Každopádně hned v tom počátku bych chtěl zmínit to, že vlastně mi tady přišlo zajímavý srovnat, jak začíná vlastně knížka Hobbit a knížka Společenstvo prstenů, protože ty kapitoly se jmenují docela dost podobně. V rámci právě Pána prstenů, tak se to jmenuje právě dlouho očekávaný dýchánek a v Hobbitovi ta první kapitola se zase jmenuje Neočekávaný dýchánek. Tak mi přišlo zajímavé si to jako srovnat, jak to vlastně ty knížky začínají, jakým způsobem to jako uvádí do toho děje. A přišel jsem právě na tady to. Vlastně ten Hobbit začíná takhle. V jisté podzemní noře bydlel jeden Hobbit. Nebyla to žádná ošklivá, špinavá, vlhká díra, plná konečků žížel a páchnoucí slizem. Ani vyschlá, holá písčitá jáma, kde by se nedalo na ni sednout a ničeho se najíst. Byla to hobití nora a to znamená komfort. Vlastně ten Hobbit je braný jakož taková pohádka, vlastně to bylo snad původně jako pohádka jako pro děti, že jo, takže i ten začátek tak trošku působí a je to hodně popisný v rámci toho, že vlastně je to vstup do toho světa fiktivního, který Tolkien vytvořil, takže se nabízí, že to bude takový jako ozvolný, ale právě v kontrastu mi to přišlo zajímavé to srovnat s tím Pánem prstenů, který už je vlastně takový ten druhý vstup do toho světa Středozemě a ten je jako už víc akčnější. Právě dlouho očekávaný dýchanek začíná zase takhle. Když pan Bilbo Pytlík ze dna pytle oznámil, že brzy hodlá oslavit 111. narozeniny, ve zvláštně vybrané společnosti byla v Hobbitíně spousta řečí a vzrušení. Jo, tady už to není tak popisný, ale naopak je to takový hodně už akční, rovnou to prostě toho člověka vrhne do děje a Tolkien už tady v podstatě počítá s tím, že je to, že už jako ten člověk zná to prostředí a nemůže být úplně překvapený těmi pojmy, které tam takhle vidí. Takže to by bylo moje takové lingvistické okénko v tom stylu vyprávění, jak je to podaný. A teď se už můžeme teda vrhnout teda na takovou první věc, která je jako odlišná oproti filmu a oproti knížce. Já totiž, nevím, jestli jsem to teda říkal v té předchozí epizodě, tak mám rád jako srovnání filmu a nějaký jako adaptace, takže tady to bude poměrně jasný. Každopádně ještě mě teda napadá, jestli k tomu se chcete nějak vyjádřit ještě předtím vy, než se vrhnu na tady ten další segment. Já myslím, že jsi to dost hezky shrnul. Vlastně celá tato kapitola je hlavně o tom seznámení se s dějem, s
tím, co teprve jako přijde a je to celkově hodně poklidný. Vysvětlujou se tam základní věci toho, co vlastně má přijít, nějaký plán, který si Bilbo připravil, narozeniny, které vlastně jsou zmíněny už od začátku a celý to vypadá jako úplně jiný příběh. Tady ještě člověk vlastně čtenář neví, co bude vlastně součástí těch zbývajících stránek a ostatních knih. Na mě to hodně hezky zapůsobilo, já mám tu kapitolu velmi rád, protože se tam ještě fakt nic neřeší a obecně prostě celý ten příběh z kraje s hobitama je velmi mírumilovný, pěkný a stojí za pozornost jako vidět, jak ta společnost třeba žije a tak podobně, což tady u těch narozenin je hezky naznačováno, takže se těším. Jo. Mně se třeba na této kapitole líbí to, že je to vlastně hodně braný optikou Bilba, což kdyby jsme začali tím Hobbitem, jak jsme měli, tak je pro nás už velmi známá postava, s kterou už jsme vlastně prožili nějaký to dobrodružství a tato kapitola taky slouží jako takový úvod vlastně k tomu, aby jsme se dostali k té další generaci, k tomu jeho vlastně synovci, Frodovi, ale tato kapitola konkrétně tak je braná z pohledu Bilba. To je pravda, to je zajímavé, že to vlastně pokračuje v úvozovkách trošku ještě právě ten příběh toho předchozího díla, který jsme ještě teda nečetli, ale může se to stát samozřejmě, když tam dojdeme. V podstatě tady předává to žezlo, nenápadně. Jo, tak jako, no to je typický, když jako jsou nějaký dvě jako díla a vyskytují si tam ty postavy z těch předchozích, takže to nějak jako se musí provázat, takže je to takový standardní postup. No, každopádně, já se teda ještě vrátím k tomu tématu, který jsem tam načnul, a to bylo vlastně ta rozdílnost v rámci teda té filmové adaptace od Petera Jacksona a vlastně té knižní, toho původního díla samozřejmě. A tam vás pak se zeptám, jaký na to máte názor vy, protože já jsem o tom přemýšlel a říkal jsem si, že to má svoje pro a proti. Každopádně, co chci právě zmínit, je to, že když si pustíme film Společenstvo prstenů, tak tam nezačínáme v kraji, tam začínáme takovým tím, dalo by se říct už jako legendárním úvodem, kde vlastně vypráví Galadriel příběh prstenů, jak vzniknul, co vlastně to v podstatě znamenalo a jak ten prsten putoval až k Bilbovi. Takže v nás to jako už jako rovnou představí tu premisu vlastně toho, proč je ten prsten vlastně v tom názvu toho díla a proč se o tom vlastně mluví a proč je to tak zásadní už takhle na začátku. No ale v té knize, že jo, tak tam začínáme v kraji, tam žádný tady ten epický úvod není, což jsem právě trošku jako očekával, jestli to tam bude, protože že když máme knihu a film, tak to jsou různá média, která předávají emoce a různě jako akci různými způsoby, takže proto mě zajímalo, jak to ta knížka zvládne, ale ono to tady není, takže jsem trošku zklamán. Na druhou stranu právě jsem si říkal, jestli to není nakonec lepší, že tajemno kolem toho prstenu se jako dozvídáme jako postupně tou četbou a že to není jako v uvozovkách jako odkrytý hned na začátku. Schválně, co si myslíte? Je lepší, když ten prsten jako takový, že už o něm víme, v podstatě to hodně zásadní už na začátku, jako ve formu toho filmu, anebo že to je právě v té knížce ještě jako skryté v tom, že to je teda nějaký ten kouzelný prsten, co našel Bilbo a nic dalšího o něm pořádně nevíme. Honzo? Mně se v téhleté části právě líbí to, jak to vypráví ta knížka, protože právě to poodkrývání toho tajemného prstenu, v podstatě my z Hobbita, nebo potom tady vlastně z té první kapitoly a kapitol následujících se prostě můžeme dozvědět o tom, co ten prsten je. Z Hobbita víme, že když si ho Bilbo nasadí, takže je ho zneviditelní.
a je to prostě nějaký tajemný magický prsten, který má tuhletu zvláštní schopnost, zvláštní moc a že to teda ovlivnilo Gluma, stvoření, které žilo několik let v jeskyni a živilo se rybama a různými skřety, které do té díry spadly. A v podstatě jako nevíme, proč by měl být ten příběh pojmenovaný Pán prstenů, anebo proč vlastně ten prsten jako je tak důležitý pro ten příběh. Tady to taky není úplně ještě označený, víme jenom, že si vlastně získává nějak tu důvěru toho, kdo ten prst zrovna v tuhle chvilku má, ale všeho do času a ono se to potom může časem vyjevit a to se mně třeba líbí. Ve filmech to sice bylo hezky jako udělaný na začátku, že člověk věděl, hele, objevil se tady nějaký prsten, měl ho ten zlý pán, ale myslím si, že je lepší to neodhalit hnedka na začátku. Já jsem si ten úvod jako, mně se samozřejmě v tom filmu jako líbí a zase jsem si jako říkal, když by tam ten úvod nebyl, tak vlastně když šel divák jako do kina na Pána prstenů, tak jako nemusel jako znát ten příběh Hobita, protože jako nebyl sfilmovaný, pokud teda neberem ty kreslené adaptace, které samozřejmě jsou v uvozovkách jiný multiverzum, nebo ne multiverzum, prostě univerzum, že jo, že bereme jako Peter Jackson univerzum a pak ty kreslený dejme tomu, že to jako nějak nenavazuje na sebe. Takže jako čtenář, nebo vlastně divák, tak nebyl úplně seznámený právě s tím příběhem Hobita, takže si myslím, že právě kvůli tomu to tam Peter Jackson dal, aby jako dal nějaký background pro úplný nováčky, který do toho šli úplně jako naslepo, který nečetli knížky, nevěděli, co se děje a aby to najednou nebylo prostě boom, jste v kraji a něco se děje. Jo, příběh filmu je postavený na té filmové části. V knize si myslím, že se to dá dosadit někde později a umím si představit, že by třeba i v tom filmu to bylo až dějově prostě třeba u Elrondovy rady, nebo nějakého toho, kde se baví o tom prstenu a mohlo by tam být ještě přidaný ta nástavba, jako kde se ten prsten vzal a kde byl a mohl to Bilbo třeba převyprávět, ale my potřebujeme, aby to ten Bilbo vlastně nezdělil, jak bylo v prologu a tak. Mm-hmm. Dobrá, tak asi se můžeme teda vrhnout už na to, co opravdu v té knize už je. No to je ta část v tom kraji. Já jsem zase přemýšlel nad tím, že vlastně jak Pán prstenů, tak i Hobbit začíná v kraji. A tak nějak jsem se jako nad tím zamýšlel, jestli v tom je nějaký hlubší smysl a pak mi jako došla, nebo vymyslel jsem si jakou teorii, že vlastně když si vezmete ty všechny rasy ve Středozemi, tak každá z nich, právě až na ty hobity víceméně, tak má nějakou jako zápornou vlastnost, která jako je trošku hanobí, nebo jak to říct. Že jo, když se vezmeme trpaslíky, tak ty jsou takový ty hamižní, co se neradi dělí, pak máme ty elfy, kteří jsou zase jako pyšní, možná až arrogantní, a pak máme lidi, kteří zase touží pomoci. A pak samozřejmě skřeti, kteří jsou jako přirozeně jako špatný a zlí. No, a právě ti hobiti, kteří jsou jako vůči jako veškerému dění a vlastně geograficky jako stranou, tak na mě vždycky působili trošku jako dětinsky, nebo jako dětsky, že prostě byli nevinní, neměli žádný starosti, nemuseli řešit nějaké jako problémy a zkrátka jako si žili šťastně v tom svém světě malém. No a jak v rámci teda Hobita, tak i Pána prstenů, tak ty hobiti, kteří se teda dostanou mimo ten kraj, tak v úzovkách tím příběhem jako dospívají, přijde. Takže mě právě napadlo, jestli to Tolkien nebral jako takovou jako metaforu jako na dospívání a jako překonávání překážek a jestli nechtěl poukázat na to, že i nějaká jako malá bytost, ať už to může být jako doopravdy malá bytost nebo třeba nějaký malý stát, může v tom velkém světě něco dokázat. Co myslíte? Tak vlastně s tou prací, že i drobná stvoření dokážou změnit svět, jako s tím tam pracuje poměrně jako jednoznačně. Ale já bych chtěl možná trošku říct k těm vlastně negativním vlastnostem hobitů, že u nich právě by se možná dala vyzvednout ta negativní vlastnost, vlastně ta zahálka.
To, že jim vlastně vyhovuje, že si jich nikdo nevšimá, že si můžou v klidu žít hezky v tom svém kraji, stranou, pod ochranou, kde jim vlastně nic moc nehrozí a že vlastně svým způsobem začnou tak nějak ignorovat to, že by jim i někdy něco hrozit mohlo. Jo, jakože, jak to říct, že by jako že by přehlíželi nějaký případný problémy, které by jako mohli třeba řešit, prostě, nebo... Ano, že se zkrátka věnujou sobě a problémy ostatních je nezajímají. No, že jsou jako sebestřední, takhle to myslíš. Ano. Jo. No, na tom něco možná bude. Oni vlastně už takovou dobu žijou v míru a blahobytu a mají aspoň teda mnozí jako nějakou zajímavou činnost v tom kraji, která je obohacuje, že si ani neuvědomujou třeba, že ten svět kolem nich existuje a je jim vlastně i ukradený ve finále, protože nemají důvod se o něj starat. Oni mají krásnou zeleň všude, starají se o své nory, o své zahrádky, o jako věci, které jako vytvářejí, ale nepotřebují vědět, co se děje ve světě a starat se o to, jak se k sobě různý tvorové chovají, nebo jaké jsou podmínky daleko na jihu, nebo za vodou, že jo. Vůbec to je nezajímá. Jo, jako o to víc je právě zajímavý právě ty charaktery těch hobitů, který pak putujou mimo ten kraj a zažívají ty dobrodružství a vlastně poznávají ten svět, který jako pro ně byl úplně nepředstavitelný. Proto možná ty příběhy jsou tak silný za mě. Dobrá. Tak, tím pádem teda tady dostáváme k tomu, řekněme, spojovateli těch příběhů. A to je teda Bilbo Pitlík, který slaví narozeniny. Zvídáme se, že je slaví 22. září, stejně jako jeho synovec Frodo. Co je ale zvláštní u Bilba, což tam není úplně jako naznačené, je to, že nemáme úplně jako vysvětlený, proč ten Bilbo nestárne. No to tam jako není naznačený, že ten prsten nějak ovlivňuje, prostě jenom tam je naznačený, že jako vypadá furt stejně. A je tam vlastně naznačený i to, že některý hobiti jsou jako vůči němu podezřívaví, že jako jim to až jako vadí některým, že jako jeho podezřívají, že vlastně je bohatý, že má nějaké ty poklady pod tou norou a že zároveň jako i nestárne, že to je až jako moc dobrého na jednoho hobita. K tomu stárnutí je tam vlastně trošku naznačeno, že to má něco společného s tím prstenem. Ve chvíli, kdy ten je vlastně odkázán Frodovi, tak tam je taky taková delší časový odestup, kde vlastně si ty hobiti začnou všímat i toho, že vlastně Frodo taky nějak úplně nestárne. No. Není to tam řečeno přímo, ale je to tam jakože takhle jemně naznačeno. Ano. Tím se vlastně dostáváme k Frodovi, který je jeden z těch synovců Bilba, on jich má víc. A vlastně Bilbo, jako vzhledem k tomu, že jako on je docela oblíbený, tak zároveň moc těch jako přátel, jako pravých přátel tolik nemá. Ale když mu jako ti synovci jako rostou, jako jsou už jako jak starší, tak má pak za blízké přátele. A nejvíce si právě oblíbil toho Froda, kterého se dokonce ujal, což se dozvíme vlastně proč najednou jeho strýc se ujal svého synovce. Já myslím, že když se posuneme kousíček dál v knize, tak tam je potom popsaný i jako co ten Frodo dělá a Bilbo, nebo ne? Protože oni tam mluví o nějakém bohatství a o tom, že teda Bilbo nějakým způsobem tam existuje, pracuje, ale on nedělá nic jako důležitýho, on má jenom nějaký prostě zlato a stříbro prej někde v té noře a kde k němu jako přišel, nebo jak ho získal. No, tak to je naznačený tam, že ho někdo viděl, jak jede s poníkem, a že má na sobě nějaký bedny pokladem,
Což hádám, že je právě jako reference na Hobita, kdy se vrací z té výpravy, ale jestli se vydával potom, jo, mezi Hobbitem a Pánem prstenů uběhne 60 let, takže jestli tam je nějaký jako... On teda možnosti. Bilbo vlastně po celou tu dobu, co ho známe i z Hobita, tak tam nikde vlastně není naznačený, jestli on jako pracuje. A hodně často se mluví třeba o dědictví, že to celý podědil. A jeden z těch jeho vlastně majetků, který vlastně Bilbo má, tak je právě to dno pytle, nebo ta lokace. Že vem si, že on si může dovolit zahradníka, respektive, že mu tam zahradničí jistý Pecka Křepelka, táta sama Křepelky, o kterém se později dozvíme a je to jedna z významných vlastně postav v celé knize. Hodně lidí říká, že právě Sam je hlavní hrdina celý ságy Pána prstenů, nikoli Frodo, ale to už je asi na osobních preferencích. Nicméně i to, že vlastně si může Bilbo dovolit mít nějakýho takhle člověka, který mu několik let bude prostě se starat o jeho zahrádku, aby Frodo nebo Bilbo nemusel, to vyžaduje buď notnou dávku přátelství, anebo teda majetek, který Bilbo má a kterým jako disponuje. A nepředpokládám, že když si údajně z toho výletu pod horu odnesl 2 truhličky nebo nějakou prostě část toho pokladu draka, tak že by mu to zaplnilo nějak ty místnosti. Podle mě mu Hobbiti platí nějaký peníze nebo prostě za to. Za pronájem určité půdy, určitých lokalit, kde ve dnu pytle a těma on vlastně disponuje. Jo, tak za mě to bude asi nějaká kombinace, že ty Křepelkovi, že jo, ten táta sama, tak podle mě jako, ono tam je nějak naznačený, že to jsou jako docela blízcí kamarádi, jako jeden z mála. Takže bych řekl, že tam může být nějaká kombinace, jako že to dělá jako v úzovkách s kamarádství, ale zároveň asi za nějaké peníze. Přímě jako nevím teďka přesně, jako jak to jako mají s financema jako Hobbiti, jestli jako mají nějaký peníze vůbec, to upřímně vůbec teda nevím. Ale za mě to je asi nějaká jako... jak to říct? Minimálně víme, že Bilbo má stříbrné lžičky. Ano, o které bude ještě řeč s jistou Lobélí. Dobrá. No, v rámci teda nějakého jako příběhu, co se týče Froda, aby nám byl představen vlastně nový hobbit, který je vlastně z té rodiny Bilba, tak je tam část, kde se vypráví v té hospodě, která se jmenuje U Břečťanu, což tady mé malé lingvistické okénko mají tam chybu, protože když jsou názvy, kde jsou ty předložky, tak to slovo, co bude následovat po té předložce, musí být taky velký, takže když jste tam U Břečťanu, tak ten Břečťan má být velký taky, ale to asi nějaký editor prostě neúplně viděl. Koukal jsi na anglickou verzi toho textu, jestli to tam je ta chyba taky, nebo je to jenom překladatelská ta? Upřímně nevím, jak to mají v angličtině, ty pravidla, co se týče velkých písmen. Je možný, že to jako, to máme v češtině jenom takhle my, no. Ale to se teda upřímně nevím teďka. Jako je to hezká poznámka, tak proto mě to zajímá přirozeně. Nevím, jako i kdyby to tam měli špatně dobře, já to nepoznám, protože v angličtině ty pravidla můžou být úplně jinačí, ale minimálně v češtině to je prostě tak, že když je třeba hospoda U Břečťanu, tak hospoda má být malé H, pak to U, jelikož už tady začátek toho názvu má být velký samozřejmě, a to slovo, co je hned potom, tak má být taky velký. Takže stejně jako když je tam ulice u vody, tak i ta voda má být velká. No. No každopádně, tam se teda dozvídáme příběh ohledně rodičů Froda Pytlíka. Máme tam vlastně předpovězené nebo ukázané nějaké nejistoty ohledně vlastně jejich osudu, protože vlastně táta Froda se jmenoval Drogo
pochopitelně drogopitlík. A jeho matka se jmenovala Primule Brandorádová. A oni tam vlastně vysvětlují, že ti Brandorádové bydleli v Rádovsku, což vlastně je tam naznačený, že to jsou jako hobiti, kteří jsou takový zvláštní. A v rámci teda zase lingvistického kroužku, tak je tam vyloženě napsané, že to je divná ráce. Tak jsem si vůbec zjišťoval, jako co to je ráce, jestli to je nějaký překlep, ale že to je jako staročeské pojmenování pro plemenu nebo rasu. No a v angličtině to ráce, mě zajímalo, jak to bude v angličtině, tak je tam napsáno queer, což v té době, kdy to psal Tolkien, tak to ještě neznamenalo nic jako společného s LGBT, ale v podstatě to znamenalo jako podivný nebo zvláštní nebo výstřední. Takže jsem si říkal, aha, tak některá slova se opravdu vyvíjí i po v podstatě 100 letech. No a vlastně se dozvídáme teda tu kritickou informaci, co se stalo s těmi rodiči, že se vlastně utopili, že ti hobiti v Rádovsku, tak tam vlastně se o nich ti hobiti v té hospodě baví, že jsou zvláštní i v tom, že používali loďky a prý během jisté noci tak se ten pár vydal na plavbu, během plavby se tedy údajně utopili. Je tam právě nejistý, jako jak se přesně utopili, že ten jeden hobit tam vlastně zmiňuje to, že ta Primule stáhla do té vody toho svého jako manžela, takže to bylo takové, že se to úplně přesně neví, jak se to stalo, ale jasné je teda to, že už nežijí. Já si teďka nejsem jistý, ale ano, nejsem si jistý v tohle tom, ale mám dojem, že je jistá vystřižená scéna ze Společenstva prstenů, kde se snad nějak jako o rodičích Froda baví Frodo s Bilbem v nějakém tom stanu ještě na té oslavě. Nevím, jestli si ty scény vybavujete z Pána prstenů, nějaký prodloužený verze, ale mám dojem, že tam někde se o nich baví. Spíš ne. Dobrá, tak. Spíš ne. Dobře. Zjevně ne. Já mám dojem, že jo, že úplně mám nějak v hlavě prostě tu scénu, že tam stojí u nějakého žlutého stanu s tou plachtou a takhle si tam povídají a že tam nějak se baví právě o těch rodičích, že to tam jako padne. Ale je to vystřižená scéna, takže bohužel nic. Já teda viděl mnoho vystřižených scén z Pána prstenů, i tím jakože prodloužené verze jsou cesta, ale stejně si nějak nevybavuju. Na to, že Společenstvo prstenů je moje nejoblíbenější díl, tak moje znalosti s ním lehce pokulhávají. Můžeme se asi pomalu přesunout vlastně k tomu dnu D, jak je tam vlastně naznačováno. Mně se totiž líbí i ta atmosféra tady té kapitoly, jak je ta oslava těch 111. narozenin jako braná jako fakt velká událost, že ty hobiti se na to těší a že to berou strašně jako důležitý den. To ještě nevidí, co je čeká. To ještě nevidí, co je čeká. No, ale co čeká Bilba je příjezd několika lidí, několika bytostí, abych byl přesný. Přijedou za ním trpaslíci, kteří tam nemají jméno, takže můžeme jenom hádat, kdo by to mohlo být. A zároveň teda přijede i jistý čaroděj s ohňostrojem. Gandalf šedý. Vlastně mi tam přišlo zajímavý, to je i v té knížce, že když přijede Gandalf, tak má na těch ohňostrojích, tak tam má tu svoji značku, kterou vlastně vyryl i v tom filmu Hobbit. To bral jako spojitost s tím, že to tam využili, že má takovou konkrétní značku svojí. Takže ta se tady objevuje a Gandalf se teda dostává na scénu. Co mi přišlo zajímavé, tak je vlastně zmínka toho, že ti hobiti jako takový, že jako se dožívají nějaké stovky let, takže už jich není tolik, kdo by si ty ohňostroje pamatoval. Přesto, když tam jede ten Gandalf s tím vozem, tak ty děti, podobně jako ve filmu, tak jako prosí, aby jim ukázal asi nějaký jako mini ohňostroj, nebo něco s petardama, co se tam zmiňuje. Nějaký trýček se špičatým kloboukem. No ale
To by mě právě zajímalo, jako jak ty děti viděli, co jako může ten čaroděj ukázat. Jo, je to jako vypadají nadšeně, že jako tušej, co se může stát, ale vzhledem k tomu, že ani ty starší už nevědí pořádně, co je ten ohňostroj, tak pokud teda záleží na tom, jestli ohňostroj byl jako monopol u Gandalfa, nebo jestli tam byly ohňostroje třeba nějakých hobbitů od někud, ale si teda nedokážu moc představit. Minimálně Gandalf ty ohňostroje používal vyloženě na tu zábavu a na to povyražení a asi speciálně jezdil právě za tímhletím roztomilým malým národem v kraji, aby jim tyhle ty jako věci ukázal. Asi si užíval celkově tu jejich bezstarostnost a schopnost radovat se i z takových drobných věcí a jestli to bral i jako svoji rekreaci, třeba tam jezdil na dovolenou a dělalo mu to radost, kdo ví. A nebo to celý byl jeden jeho velký plán, jak se seznámit s nějakým hobbitem, který by celé to břímě té výpravy pod horu, anebo následně teda i z toho prstenu převzal. Yeah. No, o Gandalfovi se, že jo, později jako dozvíme, že on je celkově hobbitama a vlastně tímhle národem docela fascinovaný. Takže já myslím, že on to i bral trošku jako svoje útočiště, kde je právě ten klid a mír, o kterém jsme tady už jako trošku hovořili. Jo, tak když jsi čaroděj, který žije strašně moc staletí, tak oceníš nějaký klid a zrovna ten Hobbitín vypadá jako docela klidná destinace v té celé Středozemi. Dále teda se dostáváme do části, kdy se teda Bilbo setká s Gandalfem. Není to tak jako překvapení, že se Gandalf zjeví v kraji, no to tam jako naznačený, že prostě, no, tak jsem tady. Podle toho se jmenuje i ta kapitola dlouho očekávaný dýchánek. Já myslím, že Bilbo chtěl, aby přijel a opravdu ho očekával a každý den vyhlížel ze svého okýnka, jestli náhodou už nenarazí na ten špičatý klobouk, který projede kolem na vozíku s ohňostrojema, aby se mohl podělit o svůj velkolepý plán a oslavit ty narozeniny ve velkém stylu. Je to tak, vlastně krom toho, že tam teda je absencující ta scéna, kdy je právě Bilbo překvapený, že přijde Gandalf, tak zároveň tam je poměrně dost jako věrně jako v tom filmu udělaná ta scéna, která je i v knížce o tom, že se tam právě baví o tom výletu nebo o tom odchodu a uskutečnění jistého plánu, který se pak teda následně v této kapitole nastane. Takže něco tam je vynechanýho, ale něco tam je poměrně dost věrně napsanýho, ale to k tomu se dostaneme. Každopádně začínají přípravy, staví se ty stany, podobně jako v tom filmu. Všude jsou tam ty lucerničky na těch stromech, takže to je opravdu velká slavnost, velká akce. No ale co mě tam právě zaujalo, což je takový jako zajímavý zvyk, je, že když jsou narozeniny, že jo, tak my jsme zvyklí, že jako ten oslavenec dostává na dárky, ale tady hobiti tak mají zvyk takový, že ten oslavenec dává dárky tím svým hostům, kteří na tu oslavu přijdou. Což tam je naznačený to, že samozřejmě ty narozeniny má každý, když tam je těch hobitů hodně, tak každou chvíli někdo tu narozeninou oslavu má, takže ty dárky jsou v podstatě takovým až denním chlebem, by se dalo říct. Takže právě jsem si jako zamýšlel nad tím, jestli to není pak jako ruinující vždycky pro toho oslavence prostě za ten rok vždycky nakoupit hromadu těch dárků pro všechny ty hobity fakilí. Co myslíte? Záleží, co nakupujou za dárky, jakože furt nevíme úplně, čím ti hobiti vlastně disponují, kromě mrkvičky ze zahrádky a jiných jako věcí, co jako chcou. A taky chtějí teda ty stříbrné lžičky, no, ale
ale prostě jako nevím, co všechno by ti hobiti mohli k těm narozeninám sobě navzájem dávat. A jestli jich tam je tolik a tolik lidí se vlastně nahrne na nějakou narozeninovou oslavu, nebo hobitů se nahrne na nějakou narozeninovou oslavu, tak oni už to musí takový to, no, já jsem dostal tady čokoládu od Lobelie, tak já ji letos dám Bilbovi a tímhle tím způsobem prostě si to přehazovat, aby jako to mělo nějaký produkční smysl. I když oni byli samozřejmě úplně z jiného těsta, než jsme třeba my, takže ty dárky a ty hodnotné věci, které si můžou předávat, tak oni to brali úplně jiným způsobem třeba všechno. To máš pravdu. Vlastně v tomhle, tahle věc byla už popsaná v tom prologu, co jsme rozebírali minule, že vlastně takhle často obchodovali, dejme tomu, s těma pamětinama, jak je nazývali, že to byly vlastně nepotřebné předměty, které jako si teda schovávali, no a právě ve chvíli, kdy je mohli darovat, tak je předali dalšímu, který si je podobným způsobem schoval a třeba je zase případně předal dál. Jo, tak samozřejmě nemusí to být jako nějaký úplně nejdražší dárek, prostě když si vybavíte takový ty tomboly třeba na nějakých těch různých plesech jako v našem světě, tak tam taky nebyly nějaké jako hodnotné věci, ale můžeme to pojmenovat jako dárek. Jo, kdyby prsten vlastně v téhleté části neměl nad Bilbem takovou moc, jakou měl, tak by Bilbo klidně mohl říct, jo, já už ten prsten potřebovat nebudu, kdyby třeba nezjistil, jaká je jeho schopnost, že umí třeba zneviditelnit, tak by to klidně mohl někomu darovat v rámci nějaký oslavy a dopadl by příběh Pána prstenů třeba úplně jinak. Jako, mohl by dopadnout jinak, kdyby ho třeba ztratil, což... Kdyby mu vypadnul z kapsy někde při procházce po jeho zahrádce a sebral ho sám, třeba, nebo jeho tatík, to je zajímavé. Zajímavé alternativní reality se nám tady otvírají. What if? No, každopádně dostáváme se do části, kde se zjevuje, kde vlastně ta část s ohňostrojem a vlastně na nebi se zjevuje drak, který vyletí z hory, což má být reference na knihu, kterou jsme teda ještě nečetli, na Hobita, pochopitelně, na draka Šmaka. A zajímavé je, že vlastně ve filmu, tak tam je právě ta scéna, kdy Smíšek a Pippin, které ještě neznáme v knize, tak tam vlastně toho draka, jako ten ohňostroj, tu rachejtli, nebo jak to nazvat, vlastně ukradnou a sami ji zapálí, ale tady je prostě zapálená Gandalfem. Takže tady ještě tady tu dvojici hobitů, kteří pak budou zásadní pro pozdější kapitoly, tak ještě neznáme. Řekl bych, že ve filmech je to hlavně z komediálních účelů, že tam vyloženě je Smíšek i Pippin braný jako takový komičtější postavy, takový dva navíc, který si projdou určitým osobnostním vývojem, ale tady ty dva lumpové ještě nejsou k vidění a objeví se o kousíček dál, no. V tom filmu jsou taky jako tady tou scénkou v podstatě představení, že jo. V knize tak jsou představení trošku později v jiných situacích a tady to bylo asi takový vhodný, nevinný využití tady toho neúplně zásadního momentu v příběhu a zkrátka se představili trošičku dříve. Tak. Jenom jestli můžu, tak Smíšek už vlastně se v této kapitole objeví. Ano. Ale o tom teda můžeme mluvit později. Jo. Smíšek se objeví za chvilku. No. Je to teda oslava Bilba, pochopitelně, jelikož ten má 111. narozeniny, ale zároveň jsou to i narozeniny Froda, což ve filmu vůbec jako není zmíněné, že má taky narozeniny, tam je hlavní ten Bilbo. Ale v knize teda je nám řečeno, že ty narozeniny má i zároveň Frodo, má 33. narozeniny, čemuž se pak
dostaneme, proč je tady ten rok tak zásadní pro hobity. Každopádně teda přijde strašně moc hobitů. Vlastně Bilbo to udělal tak inteligentně, že vlastně pozval 144 hobitů, což je vlastně součet těch let, jak Bilba, tak Froda. Takže tam to je vlastně zmíněný, že to je ten veletucet. Takže jsou pozváni opravdu skoro všichni hobiti z okolí a dokonce i ti legendární pytlíkové ze Sáčkova, o kterých si řekneme brzy něco dalšího. Tak, co je tady zase zajímavostí, což jsem právě kontroloval v té původní anglické verzi, tak je to, že když tam jako Bilbo má ten proslov, tak tam říká, že má 111. narozeniny, je mi 111, ale v angličtině, tak tam využije takový zajímavý tvar, který jsem teda zjišťoval, že to spopularizoval Tolkien, tady ten jako asi staroanglický výraz, ale že už to jako existovalo kdysi v minulosti, takže vlastně neřekne, ono se to právě špatně překládá do češtiny, ale že neřekne 111, ale řekne 111, v podstatě jako 11.1. Což jsem právě zjišťoval, že to je jako nebo ne, že to vymyslel Tolkien, ale že to nebylo tak užívaný samozřejmě. Prostě zastaralá angličtina. Což jsem právě pak zjišťoval, jak si s tím vypořádali čeští překladatelé a oni tam prostě dali 2x111 a nějak to dál extra neřešili. Každopádně ten proslov zní docela podobně, minimálně ten začátek. On to tam Bilbo rozdělí na takové části, kde mluví o nějakých různých věcech, o právě Frodovi a i o sobě, že má ty narozeniny. Zmíní tam tu větu, která je ve filmu, že neznám vás ani polovinu tak, jak bych rád a ani polovinu vás nemám rád, tak, jak si zasloužíte. Takže tam to je zase poměrně 1:1 ve filmu. No ale co je zásadní pro Froda, že má ty 33. narozeniny, tak je to, což jsem právě zmiňoval u toho, jak se vlastně hobiti dožívají, že se dožívají 100 let, tak díky tomu mají vlastně i trošku posunutou tu hranici dospělosti, že my, když jako bereme jako lidi, tak bereme dospělého člověka, kterému je 18, v některých zemích 21, ale hobiti to mají trošku posunuté na rok 33, což jsem si říkal, jestli to je jako reference na Ježíše Krista, na ta Kristova léta, kdy byl ukřižován. Mohl to být jakýkoliv rok, ale prostě Tolkien si vybral 33. Takže těžko říct si. Každopádně díky tomu, jelikož se stal vlastně plnoletým, tak ho tam vlastně na té oslavě Bilbo v uvozovkách pasuje na svého dědice a díky tomu právě Frodo následně zdědí dno pytle. Co je zajímavé, že tam vlastně, což tam je i naznačený, že Bilbo byl takový, že když se ne napil, ale prostě když se jako rozvášnil v nějakém svém proslovu, tak začal jako třeba tam je zmíněný, že jako byl poetik, že jako možná i něco rýmoval, že dělal nějaké básně, ale zároveň, že i vyprávěl nějaké své příhody z minulosti, takže tam třeba právě i v tady tom proslovu nastíní nebo zmíní svůj zážitek, který můžeme znát z Hobita. A to je ta scéna, jak tam jezdí na těch sudech. Takže takhle nám to tam je ukázáno, že i během tohoto proslovu se teda nezapomněl zmínit o nějakém svém minulém zážitku. No a pak následuje teda scéna, která je opět jako ve filmu, že zmiňuje to, že odchází a že je konec a v ten moment zmizí. Oproti filmu je tady ale trošku rozdíl je to, že on nezmizí jako úplně jen tak, ale že během toho zmizení tak se zableskne. Což se pak následně teda dozvídám, že to byla práce Gandalfa, že to měli domluvené, takže trošku opět rozdíl oproti té filmové adaptaci. Pak teda on se vrací do svého domova, do své nory, kam za ním přijde Gandalf, není to jako ve filmu, že tam na něj už jako čeká u toho krbu a že ho tam v podstatě vyděsí, že už tam je. Ale tak nějak se tam sejdou, Bilbo zmiňuje svůj odchod a opět stejně jako ve filmu, tak zmiňuje takovou tu hlášku, že je starý a že
prostě se cítí jako máslo, který je na příliš velký krajíc a podobně. Takže to se nám tam poměrně shoduje. Ale co mi přijde, tak jako docela zvláštně jako odlišný, tak je charakter Gandalfa v tady té části, který v podstatě je takový, v tom filmu je takový jako milý, až teda než tam začne dělat takovou tu, že já nejsem žádný čaroděj, nebo jak to tam zmiňuje, jako kejklíř nebo něco takového, tam vlastně se schazuje, že jako není jen tak někdo, ale tady se trošku rozvášní v tom, že třeba tam hejtí Bilba a jeho knížku, že přece nikdo nebude číst, ne? Což mi přijde úplně jako mimo Gandalfův charakter, který je vždycky braný jako takový ten milý děda, ale tady si jako z Bilba trošku utahuje. Tak, zároveň se tam samozřejmě baví o prstenu a že by ho teda měl nechat Frodovi, že se na tom domluvili, což je podobné jako ve filmu. Ale zase oproti filmu mi přijde, že Gandalf je tady takový, že víc jako naléhá na toho Bilba, že je takový víc jako agresivnější, řekněme. A pak tam pronese větu, kterou teda nevím, jak jako chápat pořádně, a to je ta věta, že brzy se rozlobím a uvidíš Gandalfa šedého bez pláště. Což jsem si jako říkal, to bude jako scéna jako ve dvou věžích, jak tam jde za Theodenem, sundá ten šedý plášť a jde na něj vidět pak ta bílá zář z toho bílého pláště, ale když sundá šedý plášť, tak jako furt je šedý. Tak já nevím, jak jste to pochopili tady tu jako hrozbu nebo výhrušku. No, to se dá pochopit vlastně obdobně, jako to bylo stvárněné i v tom filmu, že vlastně, jak se tam, že ho zatemní a promluví tím hlubokým hlasem, že vlastně ukáže Bilbovi tu svoji moc, že jako není. My teda zatím nevíme, co Gandalf je, ale právě tím jako naznačí, že není jenom pouhý jako nějaký člověk obyčejný s těma archeitlema, že je jako nějaká mocná bytost. Myslím, že tím sundáním pláště je vlastně myšleno to naznačení té jeho moci. Že určitě jako není nějaký exhibicionista, co by se tam obnažoval nebo něco. To by bylo taky děsivé samozřejmě. On tam nějak v tom filmu snad říká, že nejsem žádný potulný čaroděj, nebo něco takového tam myslím, že řekne. Něco takového, ano. Ještě teda, jestli dám takovou menší poznámku, mně ani nepřišlo, že by Gandalf víc naléhal sám od sebe. Spíš v té knize bych řekl, že je víc dopodrobna popsaný, že Bilbo se nechce toho prstenu vzdát, že vlastně se snaží víc přesvědčit toho Gandalfa, že by se ho měl nechat a podobně, než že by jako Gandalf sám od sebe víc naléhal. Ale to možná přišlo jenom mně. On tam vlastně Gandalf obecně, tak jako ten dojem, že víc naléhá, on se snaží vlastně tomu Bilbovi ukázat, že de facto jako o hodně, že jde o víc, než si Bilbo vlastně sám umí představit, ale taky ví, že už nad ním ten prsten nějakou moc má a že to nebude jednoduchý případně jako zbavit prostě Bilba toho prstenu. A taky ví, že on, Gandalf, vlastně není ten, který by ten prsten mohl si do svojí moci převzít, protože by to mohlo mít mnohem katastrofičtější následky než u kohokoliv jiného třeba. Kdo ví, jak by to Gandalfovu mysl ovlivnilo, jaký by byl příběh, kdyby se toho prstenu aspoň na chviličku, jenom na tu chvíli, kdy ho jenom vezme do ruky a položil by ho třeba na krbovou hřímsu nebo někam. To tam vlastně je prostě ukázaný, že i Gandalf sám má z toho prstenu trošku obavy, ale zároveň nechce ukázat, že je úplně neschopnej, protože by toho Bilbo třeba pod vlivem toho prstenu mohl využít. Mohlo by to prostě mít nějaký, jak má prsten prostě mysl vlastní nebo vlastní vůli, takže by ho to mohlo ovlivnit. To bylo vlastně i ve filmech, i v té knize naznačený, i když tady v té části pořád ještě
nemusíme úplně vědět, co všechno ten prsten dovede a proč je tak důležitý. Každopádně teda po tady té výměně názorů s Gandalfem, tak Bilbo tam teda prsten nechává, ačkoliv ho stejně jako ve filmu nejdřív u sebe zapomene. A pak ho tam teda opravdu nechá a odchází, ne sám, ale odchází se 3 trpaslíky, které opět nemáme pojmenované, takže zase můžeme hádat, kteří to jsou, jestli to jsou někdo z Turinovy výpravy, pravděpodobně asi. Každopádně teda asi to dává smysl, protože kdyby šel jako úplně sám, takhle jako už starý hobbit, tak by to asi nebylo úplně bezpečný, takže možná dobře, že s ním tady jdou ty trpaslíci. Každopádně následuje teda den poté, kdy teda samozřejmě zvědaví hobiti se dostanou před dům Bilba a chtějí zjistit vlastně, co se pořádně stalo. No a mezitím teda Frodo se ujímá jako vlastnictví právě v jedna pytle, jakož je právě ten dědic, a tím pádem získává i jeden prsten. Co teda následuje je to, že ty zvědaví hobiti tak vtrhnou v podstatě dovnitř a zjišťují, co se jako chtějí znát odpovědi. Frodo je takový, že pořádně taky neví, co se pořádně stalo, takže jim nedá úplně jasnou odpověď, spíš takovou jako neutrální, prostě odešel. Každopádně, čeho si všimne, je to, že Bilbo připravil dárky pro konkrétní hobity. Ty dárky jsou takový rýpnutí si do těch hobitů, protože tam třeba se stane to, že vlastně Bilbo třeba právě daruje lobély pytlíkové ze Sáčkova, nebo chtěl darovat ty lžičky, o které měla velmi zájem. Pak třeba dal jednomu hobitovi nějakou knihovničku, ve které nebyly knížky, což bylo rýpnutí si do toho hobita, protože si od Bilba půjčoval knížky a nevracel je. A nebo že dal takové rozbité zrcátko, takové vypouklé, nějaké hobitce, která se často zhlížela právě v zrcadle, a proto jí dal tady to rozbité zrcátko. Takže, jak jsme si říkali, nejsou to úplně nejhodnotější dárky, a když už jako některé tady si takhle můžeme explicitně zmínit, tak jako není to asi nejdražší věc, ale ono furt jako dát všem nějaký dárek asi furt musí být docela složitý. Jako určitě mu to dalo práci vymyslet, aby to fakt mělo tu hodnotu. Podle mě to celé připravoval hezky jako dopředu přímo na jako jakmile se ty 111. narozeniny přiblížily, tak už jako věděl, jo, já tady těm prostě budu muset dát něco takového, aby si uvědomili svoji hodnotu a jako aby jim to dalo nějakou zpětnou vazbu. Těžko říct, jestli se to třeba těm hobitům, jestli jim to dojde, jestli Lobelie nebo kterýkoliv jiný hobit z kraje prostě co dostal nějaký dárek od Bilba, že to v nich jako něco zanechá, ale minimálně v dalších fázích téhle ságy, tak tam samozřejmě se s těmihle hobity nepotkáme naposledy, takže ještě budou mít možná co říct. Je to tak, samozřejmě ty dárky nebyly jenom takhle v úzovkách jako nehodnotný, zároveň dával i těm svým oblíbeným hobitům nějaké dárky. Je tam právě zmíněné, že tam dal snad tomu Křepelkovi, takže mu tam dal nějaké pytle brambor, nový rýč, nějakou vestu, nějaké zahradní náčiní, takže evidentně jako měl i své oblíbence, které jako obdaroval nějakým jako lepším způsobem, než tady rozbité zrcátko a podobně. Tak nejlíp z toho vyšel Frodo, který zdědil dno pytle. Ano. Jen tak darovat nemovitost, to je asi hezčí dárek. A ještě jako fakt takovýhle. Proto si opravdu myslím, že to byla Bilbova vlastně největší věc, kterou vlastně měl, a že byl vlastně v podstatě majitelem téhle jako oblasti. Jo. A Lobelie o to pravděpodobně usiloval, nebo obecně pytlíci ze Sáčkova chtěli právě dno pytle jako získat a mysleli si, že na ně mají asi největší nárok, nebo chtěli si ho jako nárokovat, protože zjevně by jim to obstaralo prostě život v blahobytu a nemuseli by do konce svých životů i životů z dalších pokolení
nic dělat, protože by měli neustále peníze a zdroje. Ještě s tím, že tam byla umocněná ta legenda o tom, že Bilbo má prostě ve svých noře hluboké jeskyně, kde je zlato, stříbro a další poklady, kteréma on oplývá. Je to tak. To se tam asi jako hodně očekávalo. No a nakonec to má všechno Frodo, který si toho moc neužije. To ne, no. No právě ta Lobelie tam pak přijde taky. Osobně. A v podstatě tam se začne hádat s Frodem, že nejdřív chce jako vidět Bilba, jako, ať ho jako přivede a on právě odpovídá, že jako nemůže. A pak se tam s tím začne v podstatě hádat o to dědictví, ale pak jako zjistí, že to úplně nemá cenu a nakonec teda odejde. No ale poté se teda trošku problematicky pro Froda roznese zpráva, že jelikož někteří ty hobiti do toho domu vtrhnou, přestože tam jako pro ně žádný dárek nebyl, tak přesto se tam teda vrhnou dovnitř a začnou tam brát věci. To se právě roznese po celém kraji, nebo nevím, jestli úplně po celém, prostě po okolí. A v ten moment se tam objevuje Smíšek, kterého teda pak k tomu budeme znát podrobněji, ale tady ho známe jako postavu dalšího hobita, který vlastně Frodovi pomáhá, řekněme, chránit tu noru před těmi v vozovkách zloději, kteří tam chtějí brát právě ty věci. Takže to je vlastně představení Smíška, takhle poprvé. Moc k němu teda tady neznáme, opravdu tam je pár vět, že si vymění, ale spíš tam jako funguje ta další postava, co nám trošku pomáhá, nebo Frodovi pomáhá právě zachránit to dno pytle. Dobrá, následuje teda, že přijde Gandalf, což Frodo velmi ocení, ale v podstatě podobně jako ve filmu, tak Frodovi řekne jenom, ať se stará o prsten, ať ho nestratí, ať ho chrání a pak mizí. Frodo se diví kam, že zrovna přijel, ale Gandalf si trvá na svém a odjíždí. No a s tímhle odjezdem tak vlastně končí i tato kapitola. Nakonec teda byla delší na rozbor než ten prolog, takže to je překvapení minimálně. Máte ještě takhle na závěr k tomu, co dodat? Nebo chtěli jste něco doplnit? Já ne. Mně se to všeobecně líbí tak, jak to je. Já pokud jsem něco chtěl, už jsem to zapomněl, takže už nic nechci. Skvěle. To jsi chtěl slyšet, že jo? Ano. No, jako tady ta kapitola, tak nám trošku zase prohlubuje nějaké ty informace, které známe o hobitech z Hobita a nějaké jako ty tradice, což je právě třeba to vyměňování dárků nebo předávání dárků oslavencem, ne oslavenci. A zase nám to trošku nastěňuje nějakou důležitost prstenu, kterou stále plně nechápeme, proč je to tak zásadní, ale později se teda asi dozvíme proč. No dobrá, tak to by byla dnešní epizoda. My jsme teda rozebírali kapitolu první, dlouho očekávaný dýchánek. No a dejme tomu, že možná i příští týden vyjde další epizoda, která se bude věnovat kapitole 2, Stíny minulosti. S trochou štěstí. Pro dnešek se tedy s vámi loučíme. Já, Petr, Dominik. Čau. A Honza. Nazdar. Přesně tak. Nazdar.